V minulém díle jste viděli. V západu české vesničce jménem Žihle si v celku spokojeně žije rodina Komorousových. Otec Josef, matka Anna a mladší syn Filip. Ten už nějaký čas chodí s Ivetou, sestrou starosty obce. Čas pohodově plyne, ale pouze do doby, než se do sousedního domu Komorousových přistěhují manželé Janíčkovi, zvyklí na komfort z Prahy. Hned první večer, kdy se noví sousedé jdou starousedlíkům představit, vznikne hádka. Obě rodiny si začínají dělat na schvály a vzájemně si otravují život, jak jen to jde. A jde to dobře. Mezitím na obecní úřad v Žihli přijíždějí náměstci ministra dopravy pánové Postavil a Zbořil. Přicházejí s oznámením, že kolem obce Žihle povede nová dálnice směrem na Cheb. Starosta Tučný samozřejmě takový nápad odmítá, ale když zašustí peníze, které by ke všemu mohly směřovat do jeho kapsy, je stavbou dálnice přímo nadšený. Aby toho nebylo málo, na návštěvu ke Komorousům přijíždí rodiče Anny. Zvláště babička Maruška dráždí zeťáka Josefa každou větou, kterou pronese. Z pracovního pobytu v Anglii se také vrací starší syn, Pavel Komorous. Přichází s oznámením, že tentokrát by chtěl zkusit práci v Německu, čímž vzbudí všeobecné pohoršení celé rodiny, kromě Filipovy přítelkyně Ivety. Pavel se v Žihli také potkává s Mirkou Janíčkovou a nechápe, kde se tu vzala. Oba se dávno dobře znají z Prahy, kde Mirka vedla kurzy němčiny. Vítají, že se po letech opět potkávají. Starosta se mezitím stává terčem kritiky ze strany místních občanů za podporu výstavby dálnice kolem obce. Iveta vytušila možnost útěku ze stereotypu vesnice, rozchází se s Filipem a s Pavlem odjíždí za hranice. Během této vypjaté situace vychází najevo, že Pavel Komorous má 3letou dceru s Mirkou Janíčkovou. Obě rodiny si své nové rodinné vztahy vyjasňují u lahve vína a vypadá to, že život opět zajede do vyjetých kolejí. Ale zdání klame. No a představ si, vybrali nás na ten zájezd. Točila to s námi televize. Prosím tě, a kdy to budou dávat? No, nevím. Říkali, že nám to dají vědět. Byla to modní přehlídka. No, byla jsem poprvé v životě. Holka, to tě bylo samý hogofogo, samý takový roby. No, já bych si to na sebe nevzala. Tak co je? Jedeš? Nebo tam budeš vykecávat? Ale já už jdu. Prosím tě, Pepo, to nemyslíš vážně, ty pojedeš takhle. Já nikam nepůjdu, já zůstanu sedět v autě. A kam jedete? Ale do Kralovic, udělat nějaký větší nákup. No právě. A ty se mu jako nepůjdeš, nebo co? To mám zase všechny ty kašky tát v těch Kralovicích sama. A když jsme se chtěli podívat taky na tu pračku. Ježišmarja, ty se furt naotravuješ. To snad nemůže být ani pravda. Prosím tě, nekecej, ať jsi se převlíc, nebo to je hrozný, když už je zase půl třetí. A my než někam dojedeme, tak nám všude zavřou. Pračka dodělala, jo? Ani mi nemluv, holka. Teď to je hrozný, nic to nevydrží. Tu první pračku, co jsem měla, s tou jsem prala ještě, než se Pavel narodil. A teďka to vydrží akorát ty 2 roky, co je záruka, a pak to jde do háje. Ty, a co vlastně Pavel? Máš vůbec o něm nějaký zprávy? Já vím, že nějak před rokem utekl do Německa s tou starostovou Sejgrou, ne? No, s Ivetou. Von Filip říkal, že mu občas Pavel napíše přes ten fecebok, nebo jak se to řekne. Může jít takhle, to mi dovolíš. No a vzal jsi to vyželený triko v ložnici? Tam bylo nějaký vyželený, jo, na té hromadě. Ale no to víš, že jo, tam byly 2 hromady. No který jsi si vzal? No on si fakt vzal to nevyžehlený. No já se s tebe zblázním, člověče. Kdy ty vypadáš, jako kdybys to krávě z prdele vytáhl? No jak já budu vypadat, že snad doma ani nežehlím? Prosím tě, dřív jsi do toho auta, nebo se tě na to vykašlo, nikam nejedu.
She smiles with her angel eyes when the sun won't shine. She takes your breath away, it doesn't matter what she says. She's high with her head in the clouds, dancing around the sun. That's 'cause I love you, lady, but I don't mind. There's lots and lots for us to do. Sing me something new. Nobody feels the way I do about me and you. She is love and she is lady in the sky. Já. Tak proč nejeden? To bych taky rád věděl. Je tohle možný? Aby my jsme jednou někam dojeli, aby se u toho nekonal nějaký teatr. To auto už má taky něco za sebou, děvče. No, za sebou jo, ale kolikrát já jsem ti říkala, aby si neuplácel tu technickou. Za ty peníze už jsme mohli mít nějaký auto krásný, starší, vojetý. Prosím tě, jak ti bylo dobrý, když jsme s ním po revoluci jeli nakupovat do Mnichova? No jo, ale co teď? Teď tady budeme trčet nebo co? Tak zavolej Filipovi, ať si půjčí auto a přijede pro nás. Stejně se do toho nedostanu. Hele, on to nebere. Tak zavolej Janíčkovi, stejně má co dělat. Má dovolenou, ať vezme sebou Leno. Já to svý půjčil před rokem starýmu Kotmanovi. Tomu, co se oběsil. No jo. No? Jo. Kde stojíte? Jo, jasný. Lano. Tak já jedu. Co se děje? Ale, Pepikovi zase někde kikslo auto. Prosím tě, před chvilkou odjížděli na nákupy. No, to moc daleko nedojeli. Dobrý den. Ahoj, Filipe. Zdar, prý vám kleklo auto. Teď byl táta nedávno na technický s autem, ne? No, to byl, a ne s autem, ale s obálkou. Hele, pojď se mnou, buchy, co se tam stalo. Volala mi máma. No počkej, to mě taky, no. Tak se dej. No, to je výborný. Pro jiný by se roztrhal. No to je dost. Co jsi s tím zase dělal? Já nic. Ani se neptej, Oldo. Bych ho radši neviděla. A kde ty se tady bereš? Pan Janíček mi nabral sebou. No a ty nevíš, že jsem ti volala? Vím. No a proč si mi to nezved, když víš, že ti volám já? No právě proto, mami. Já už to tady mám, co ty? Tati, já bych to za ten nárazník nedával. Jde do hajzlu, ty mě tak budeš poučovat. Jdem! Tak to auto pošli ze skály, ty vole. To určitě. To bylo moje první auto. To má hodnotu. Jo. A jakou? Jakou? Velkou. To určitě. Ty jsi za to nekoupil ani pytel brambor. Teď si mi připomněl, Oldo, teď já v těch Kralovicích chtěla jabka. Jaký jabka? Ale oni tam dneska měli akci. Kilo jablek za 9 korun. No to je pěkný.
No, to je krásný, já jsem si myslela, že je koupím, když nám ta letošní bouřka pomlátila všechny květy. A teď nemám jabka, ještě máme auto v kelu. Prosím tě, kdo ví, jabka jet? Už to vidím, jak táhneme dvě přepravky jablek a pak nám to bude hnít v kůmě. No, kdo by je jet? My bychom je jedli. Já bych je jedla, ty bys je jet. Vidíš to? Vidíš to? 25 let jsme spolu a ona neví, že já jabka nejím. A proč bys je nejet? Viděla jsi někdy jabka? No vidíš, neviděla. Tak co to na tebe najednou bylo? Já, že bych jet jabka, když je celý život nejím? No jo, ale to byla pěkná cena. Třeba bys je jet? To nemá význam. Uděláte jsme ještě jedno kafe? Jo, ukáž. Díky. Hele, našel jsem v lese takovej zajímavý kmen stromu. Jak zajímavý? No, takový dvoukmen, co nahoře vypadá jako vidlice. No a co? No, co? Že to mám doma a nevím, jak to mám využít. A jakže to vypadá? No takovej kmen, co se nahoře pak rozdvojí. No to jsi mi připomněl. Já mám tady takovou starou fotku. Tady kdysi, před náma, stávala zvonička. No, podívej, daleko. Takováhle zvonička jeden čas stávala tady před barákem. To by bylo pěkný. Jí tady znovu postavit, ne? No, takhle přesně vypadá ten klacek, co jsem našel v lese. Prosím tě, co zase vymýšlíš? Jako by si neměl svoji práce dost? Tradice se mají dodržovat a pokud možno obdobovat. Nevím, proč by tady nemohla stát zvonička, na kterou by se zvonilo a oznamovalo poledne? A kdo pak by na to asi zvonil? No my, my jsme se střídali. Pepo, ty jsi se úplně zbláznil. Já budu někam lítat, tahat za pro vás, aby tady pimbal nějaký zvon. Dej si tam, Mirko, tu šlehačku. Kupovala jsem ji včera. Já ji teda moc nemám ráda, ale na to, že to nevidělo v životě krávu, tak to docela jde. No hele, s tou zvoničkou, to by nebyl vůbec špatný nápad. Teda ty, aby si se nepřijal ke každý krávovině. Náhodou by to bylo moc krásný. Teda to je výborný. Tak ty si vezmeš dovolenou na to, jak dáme k babičce. Aby jsme tady toho co nejvíc stihli a ty místo toho, aby se mi vykopal bazén, jak jsi mi slíbil, tak tady budeš hoblovat nějakou zvoničku. Ale já nic hoblovat nebudu. Tady je odborník na dřevo. No jistě. Já, co jsem se narodil s hoblíkem v ruce. Maličkost. Mně je to jedno, dělejte si co chcete, ale myslím si, že byste měli jít za starostou a nahlásit mu, že tady něco takového chcete dělat. To mám jako za tím agorem, jo? Co nám ale postavil dálnici pod okny. No tak tam zítra zajdeme. Tam mě nikdo nedostane. To je Evžen. Evžene. Ježiš. To je Maruška. Ježiši Kriste. Co se děje? Nemluv na mě, ty dobytku. No, pane krále, co se zase děje? No co je, mami? No to snad ne. Cože? S jakým chlapem? Prosím tě, spí. No nějakej blbej sen, no. To víš, je úplněk. Co? Ano, tak klidně přijeďte, no. Jo, pak mi to všechno řekneš. Jo, dobrou. To snad nemyslíš vážně. Kolik je hodin? 2:30. Asi se jí něco zdálo. Já nevím. Ještě pořád ti přijde, že je tvoje máma normální? Co je zas? Ale...
kam lezeš? Ale musím z toho všeho na záchod. Už mi hovno líže noční košily. Josef! Pepo! No, co je? Pojď se podívat na to dřevo. Na jaký? No, na tu zvoničku, ne? Jo, to jdu. Hele, to je klacek, co? Jo, to je macek. To je pěkný. Hele, to vohodne, natřem, uděláme tomu střížku. A ježiš, promluvil odborník. Když ty vůbec o čem mluvíš? No a jenom, aby ty jsi to viděl. To bude dobrý. To půjde, to půjde. Gordo, jedu do té Plzně, nebudu zamykat. Jo. Slyšíš? No jo, furt. To je krásný, co? Teďka ještě zpracujem tučního. Co? Půjdeme za ním hned. Já za tím debilem nejdu. Nedělej fóry, Josef. Jdi si tam sám. Mě tam nedostaneš, to ti říkám. Hele, vezmeš tu fotku, ta ho určitě oblomí. Vem si tam třeba celý album, ale já nikam nejdu. Pane starosto, můžu tady odjet k tomu zubaři, jak jsem vám říkala? Tak ještě tři zamhonky mrkve a bude. Cože? Haló? Co se děje? Ne, jenom, že bych chtěla k tomu zubaři. No tak, jděte, já tady potřebuji ještě zase jít. Cože musíte? Ukažte, já vám s tím pomůžu. Ne, už právě ženská, když jste se zbláznila, ne? Já tady mám farmu na Facebooku, už tady mám celý chov ovcí a kos. Tak pardon, se omlouvám, já teda mizím. No, pane Bohem. Jdeň, starosto. Dobrej, co je? Jdeme s takovou prosbou, napadlo nás tady v obci postavit zvoničku. Cože? No, tady Josef našel starou fotku zvoničky a tak nás napadlo, že bychom ji mohli postavit a zase na ní zvonit. Já jsem ji našel na půdě v krabici na fotkách po babce. Stávala kdysi před naším domem. No, tak se chceme zeptat, jestli by vám to nevadilo. Jo. Pánové, moment, já ještě musím zalejit okurky. Co jsem ti říkal? Je to magor. Kde jsme to představili? Jo, a kolik to bude stát? Vás nic, to je naše záležitost. No, tak si tam pro mě za mě postavte třeba suchu svobody, hlavně když mě to nebude stát žádný prachy, že jo? Jo, apropo, kdo tam bude zvonit? To už by se nějak vymyslel. Pane, mě by to jedno, dělejte si tam, co chcete. Fajn, dobrý, díky, to jsme chtěli slyšet a mějte se. Na shle. Hele, já bych se mi postavil sem. Hele, nebude to takhle moc na očích, víš co? Co kdyby jí v noci někdo ukradl? Prosím tě, kdo by se s tím ta... Ne, to snad nemůže být pravda. Co je? No koukni na to auto. Že nevíš, čí to je? Ne. Mojí tchýně. Já jsem ještě teď úplně z toho špatná. Si představ, oba dva leželi úplně nahaty. Mami, prosím tě, nedělej z toho vědu. Teď to byl jenom sen. Jo, sen. A víš, co se říká? Co se zdá? To už se stalo, nebo by si spřála, aby se to stalo. Tak to je dobrý, ty by si spřála, abych se... Neříkej to, ty dobytku jeden! Já se za to můžu. Nazdar. No nazdar. Ahoj, Pepo. Ahoj. Co tu dělaj? Přijeli jsme na návštěvu, co se divíš? Na jak dlouho? Jsme tu jenom na otočku. Zaplať pánbu. Tak 5-10 dní. Cože? Prosím tě, Pepo, uklidni se. Maminka měla v noci šok. Tak se přijela uklidnit, no, a chtěla mezi lidi. Jasný. Že mám teďka šok já? To nikoho nezajímá, co? A prosím tě, nech toho. Jestli jste chtěli mezi lidi, tak jste volej na trh. Tak jste to mohla všechno probrat. Jo! A aspoň by byla neděje, že se ztratíte v davu. Dál. Ahoj. Čau. Tak! Kde ses tu vzala? Přijela jsem z Německa. A co je tohle? To jako ty, po, kdo, co, to? Už jsem byla doma za mámou. No a? Když nás viděla, tak nás vyhodila z domu. Vás jako s tím Pavlem, s tím komorou, se jí ani nedivím. Ona se jaký nabalí nejblbějšího kluka ze vsi.
Právě že s Pavlem ne. Jak s Pavlem ne? Jsme se rozešli. Jo, tak vy jste se rozešli. A kdo tě teda nabouchnul? Nějaký Germán, ne? No, Helmut. Já se snad dočista zblázním. Tak ty si odjedeš ve 20 do Německa, teď si sem jen tak za rok přijedeš, víš, sám jsem tady všechno musel poslouchat, a teď si přijedeš jen tak jako Mírnik, Stírnik a ještě s bubnem, s nějakým Helmutem. Nehráblo ti trochu? Nekřič na mě, nebo to přijdu. Kéž by se stalo. A teď ten Helmut je kde, co? Vyshrál se na tebe, to je úplně jasný. Jste se seznámili určitě někde na diskotéce, zašukali jste si a teď ani neví, kde jsi. Ježiši Kriste, jak ty můžeš být takhle blbá? Ty snad ani nemůžeš být moje ségra. Nahoru Helmut není žádný pubertiácký kreten. A přijel se mnou. Jo, tak on přijel s tebou. Tak houkáš šamponka na mydle mýho. Jak myslíš? Helmut, pomě! Hryzko! Tohle nemůže být pravda, že ne? To je Helmut Fischer. Přátelé mu říkají Belmonda. To chce klid. Víš, Marcel, já bych právě potřebovala řešit ještě jeden problém. Jo, ještě jeden. No ne, tohle málo, že? Přemýšlela jsi vůbec, kde budete bydlet? Já se vám vlastně vůbec nedivím, že tě vyhodila, když viděla tohle. Pane bože, kam asi složíte hlavu? To jsem se tě právě chtěla zeptat, jestli bys to... Co? Počkej, jako já? Ne, to jsem ne. Marceli, vždyť máš velký barák. Nově opravený, máš tam dvě patra, jsi tam sám. Takových peněz to daňový poplatníky stálo. To přece nemůžeš celý sám užít. Tak ty mi tady chceš říct? Že já vás mám s tímhletím kašparem nechat bydlet u sebe v baráku. Tohle mi jen tak tady říkáš. Nemluv o Helmutovi takhle. Je to hodnej chlap. Mám mě rád. A je bohatý. Počkej, jak bohatý? Co bohatý? No, byl v Německu majitelem řetězce restaurací. Jenže ho to přestalo bavit. Řetězec prodal a teď už si bude užívat jenom důchodu. A svýho synka. No, ale tak... To je ale přece něco jiného. Proč si to neřekla hned? Hele, počkej, a nemůžeš to mít ale opravdu s tím komorousem, je to fakt jeho? Jo, to já nevím. Počkej, jak já nevím? Ta Iveto, jako, na co si tu zase do prdele hraješ? Tak přece nemusí vědět, že to dítě není ho, když on s tím je jistý. Tak, já už tomu vůbec nerozumím, o tomhle si ještě promluvíme. Herci, willkommen Helmut, sitzen Sie, Sendle. Za kolik to prodal? Co? Ty už ty restaurace za kolik prodal. No asi za 15 milionů. Cože? Omrlý Helmut was trinken Sie? Whisky. Ja, to se ti řekne whisky, to jsem vyžral minulej týden. Ja, das mich gut. Bude. To si nemohla říct rovnou, segra, ty vole, takových peněz, když se budete brát, já vás vodám. Dědek tady dlouho bejt nemusí, tak ať je to pod střechou. No to se nemyslíš vážně. Jdeš klapačku, ať ji prolev. Ty už jsi doma. No ano, já už jsem doma. A dobrý, jo? No, dobrý. Máme čas. Byla jsem dnes u kadeřníka. A na kdy se zlobědnala? Teda ty seš fakt kretan. Co je? Od té doby, co jsme tady rok na vsi, tak jsi se úplně zbláznil. Nic jiného v té Bakovici nemáš, než jenom nějaký věžičky. Zvoničku. Ale zvoničku, věžičku, prosím tě, kdy napadlo stavět nějakou věžičku? My měli zůstat v Praze a pořídit si chalupu. No jasně, starat se o byt a ještě o chalupu, ne? A spát prachy do obojího. Hele, podívej se, kdo má chalupu, má prdel v kalupu. A promluvil filozof.
Prosím tě, probuď se už konečně! Nic s tebou nic není! Celý den něco ťukáš v garáži, nebo se rejpíš v zahradě! A ty tady ještě 3 dny kreslíš jenom tu blbou posralou zvoničku! Hier und hier und hier. Und was? Dort, ich trinke Bier, Bier und Bier. Moje, mami, ich verstehe nicht. Ty jsi to nepochopil, viď? To nevadí, ty kluku německá. To nefadí. To nefadí, no já to z tebe vyleju, tu němčinu, neměj strach. Na! Pojďte už domů, povíte si to zítra. Tak jdi, my tě nepotřebujeme. Vás? Tyhle tady je Cuauze. Pojďte. Javol, na kauze, můj milý. No jo, Heli, pojď, komeď. Javol, javol. Kam jdeš, vole? Helmut! Helmut, vrať se! Helmut, come here! Jdi do prdele! Tady v té kanceláři rozhoduju já! Hej! Ich bin starosta! Tak si jděte! Jděte si! Stejně nemáte klíče. Pojď se na něco podívat. Co je, prosím? Já jsem asi viděl Ivetu. Koho? Pro boha, neptej se a pojď už! Je tam. Nejsi blbá, zhasni. No tak promiň, no. Pojď se podívat, to je určitě ona. A jsou hajzlu. A viděla jsem hovno. Stalo se něco? Jo, už jo. A co jsem měla vidět? Ale nic. No prosím tě, já jsem letím z postele jako blbá, abych se na nic nepodívala. A co jsi měla vidět, Aničko? Já nevím, oči mám jak Urbánková, ale stejně jsem nic neviděla. Byla tam Iveta. Která? Mám dojem, že jsem viděl Ivetu, jak odjela s Pavlíkem do Německa. Nekecej! Pavlík se nám vrátil! Co se děje? A hovno! Tak co tady strašíte? A ne hovno pro tebe, hovno pro ní! A táta říkal, že viděl tu Ivetu. Ivetu? Co by tu dělala? Přijela. To je řevu, co tady děláte? Ty vole, další. Tak já nevím, proč jsem lezla z postele. Je to já nemůžu. Ahoj. Takže, kdo měl pravdu? Já! Říkal jsem, že jsem viděl Ivetu. Říkal! A vy jste mě měli za blbce! Prosím tě, uklidni se konečně. A ty to celý zopakuj, já se v tom totálně ztrácím. Já nevím, co ještě chcete slyšet. Tak počkej, ať si to shrneme. To, že se před rokem vypařili ze dne na den jako pára nad hrncem, to už jsme tě odpustili. To, že jsme se dozvěděli, že máš tříletou dcerou s Janičkou odvedle, to už jsem taky překousnul. Ale co je zase tohle za šarádu? Prostě před rokem jsme přijeli do toho Německa, všechno bylo v klidu.
No a je to asi půl roku zpátky, někdy po novém roce, tak to začalo být nějaký takový divoký. Iveta chodila někam po večerech, říkala, že chodí snad s kamarádkou někam na diskotéku, no a pak u ní občas i přespala. No a asi v červnu, tak jsme spolu přestali i to spát. Já to snad ani nechci slyšet. Vy jste měli něco už před svatbou? Babi, ten kdyby čekal na svatbu, jak se ještě ani nevrznul. Filipe, ty mlč, hlavně, že ty vržeš. No a pak se tý kamarádce i přestěhoval. S kamarádkou i kamarádce. Pro boha, proč já musím mít tak dementního syna? Ta kamaráde, s tou kamarádkou se teď nejspíš vrátila sem a před chvilkou se nakvartírovala ke svému bráchovi, k tomu debilovi z úřadu. Já dostávám nějaký hlad. Je tam ještě lečo? A nebo jsem přivezla párky. Přátelé, je 1 hodina v noci a my tady takhle ještě strašíme. A to jsem vám ještě zapomněl říct, že Iveta je těhotná. Cože? Zopakuj to. Ne, to ani neopakuj. Sorry, brácho. Ty jsi fakt smrt, ty vole! Ale ať se uklidní. Se bojíš, že bych chtěla přes držku, co? Filipe, uklidni se. Já tady došel prejt. Tak, aby jsme to uzavřeli. Pojďte si všichni lehnout. Dneska už to nemá smysl. Zítra ráno si o tom promluvíme. Jo, zítra ráno si o tom promluvíme. Jo, a jdu to tam. Ty svině už, ty vole! Sereš, vole! Kluci, hejte toho! Tak tam ti Pepo a zatroč! A nikam nechod, nebo tak ti nějakou zlízneš. Má co chtěl, debil. To nemůžou být jedny prázdniny normální. Měli bychom tomu Pavlovi pomoct, táto. Vysral bych se na něj. Prosím tě, jak to pořád mluvíš? Promiň. Tak tam zítra zajdi. Kam? No za tou Ivetou. Ani mě nehne. Ať si to vyřídí spolu. Se budu někde doprošovat a někam lézt. No tak hol tam nechoď. No. Dobrou noc. Čau. Já nevyndala to maso z toho mrazáku na zítra. No ahoj, Aničko. Ahoj, Božka. Tak jsem slyšela, že se vám vrátil Pavel s Ivetou, jo? No jo, Pavel se vrátil, ale sám. A Iveta prej taky sama. No počkej, tomu teda nerozumím. No, já taky ne, holka. Ale Iveta prej se vrátila s nějakým jiným. Jakože se tam někoho našla, jo? No, takhle nějak mi to říkala aspoň Pavel. Ježiš, vy abyste taky měli nervy ze železa, co? No jo, co ti budu povídat, holka bych povídala, ale já musím jít domů, oni taky přijeli naši a já musím jít taky něco uvařit. A co budeš dělat? Ale Pepa si poručil kuřecí maso se špagetama, tak to jdu cmuchtit. A jo, tak to já tě nebudu zdržovat, tak zatím ahoj. Ahoj Božka, stav se někdy na kafé. Jo, já přijdu, čau. Co tady děláš s tím hvězdářským dalekohledem? Ale chci vědět, co to je za fréra, co přijel s tou kačenou. Že vás to furt baví. A to jsem čekal, až přijdeš, začneš mi radit, co mám dělat. Ale čest naší rodiny, to je ti ukradený. Tu už stejně nezachráníme. Víš co? Co? Nic. Jo, tak teď si mi to nadal. Nebuď drzej. Co tady děláš? Umyl si to nádobí? No. No neumyl, jak jinak. A co tohle to mi tady bude trčit, já to tady budu obskakovat, nebo co? Prosím tě, ty toho neděláš. Víte co, já se na vás taky můžu pěkně vyprdnout. Já se tady starám, honím, peru, vařím, zašívám, lítám od ploty jak namydlenej blesk. A co vymýšlíte vy? Samý krávoviny. Já nevím, proč se stresuješ. A říkám ti to furt. Udělej si z domácí prací koníčka, vytvoř si k tomu kladný vztah, vař s láskou a nebuď nervózní. Víš co? Co? Nic. Oldo? No? Můžu dál? Jo, pojď. Co nám neseš? Tomu nebudeš věřit! Co nám se zase stalo? Tak povídej. Prosím tě. Během jednoho dne, úplně rozhozený celý léto, přijela k nám tchyně. Do toho přijel Pavel, který nám oznámil, že se rozešel s Ivetou, která je těhotná. A ten vůl neví, jestli je to jeho. No to je ale silný kafe. To by chtělo zapít, ne? No, přines něco. Hele,
Moc tady toho nemám, ale... No, to se předvéd. Pojď. Já bych se na to vysrala. Ahoj, Vaníčko. Víš, co tady děláš? Co by asi dělala? Hraje Mikado, ne? To si blbej Pepovi, já mám čas tady tak hrát Mikado. Hele, hraješ to blbě. To musíš brát bujený. Pane starosto, máte tady návštěvu. Kdo to je? Pánové postavil a zbořil z ministerstva dopravy. Co chtějí, Bruno? Tak je pozvěte dál. No dobrý den, pane starosto. Já vás zdravím, pánové. Kde se tu berete? Že by další dálnička. Bruno, starosto, nechte se těch srandiček a sedněte si. Vyško, zavřete ty dveře. Co se stalo, pánové? No, podívejte se, pane starosto, situace se po volbách dost změnila. A určitě si vzpomínáte, jak jsme se tady před rokem bavili o výstavbě té dálnice kolem vaší obce. Pořád platí. Tady mám ty materiály. Novej ministr dopravy některý stavby dálně zrušil a mezi nima i tu vaší. No tak bože, no tak, tak se to nebude stavět teď, ale bude se to stavět za rok, za dva, za deset. Vy jste nějaký moc klidnej, pane starosto. Pane, já vám asi nerozumím pořád. No tak začněte vzpomínat. Pánové, vy chcete stavět? Já chci stavět. Vy chcete tohle podepsat? Tak, takhle. Se můžeme domluvit rychlejš. Ale za tohle můžete jít sedět. Už sedět. Víte, na ministerstvu dopravy se teď dělá docela rozsáhlý audit a mohlo by se lehce stát, že ty prachy, co jsme vám dali, nám teď budou chybět. Pánové, já vám asi pořád nerozumím. Že jsme vám kurva dali ty prachy, abyste to tu odkejval. A teď tady žádná zasraná dálnice nepovede. Vy nám ty prachy laskavě vrátíte, nebo z toho kouká pěkný pruser pro nás a potažmo i pro vás. Už jste se probral? Pánové, ale já ty peníze nemám už. A kde jako jsou? To nám chcete říct, že jste za rok stihnul rozfofrovat mega a půl? Pánové, podívejte se, já jsem potřeboval dodělat fasádu domku. Přistavil jsem garáž. Tu byste nevěřili, jak je dneska všechno drahý. Jsi mě děláš prdelné, ty vole! No, tak se uklidníme, ne? Panové, a co by se jako dělo, kdyby se ta dálnice stavila i za nový vlády? To by ten milion jako najednou nikde nechyběl, jo? To se nějak vyřešilo, ale teď žádný výdaje nejsou a milion a půl nikde. Takže začněte přemýšlet, a to hodně, hodně rychle o to. Kde nám ty prachy seženete? Rozumíte mi? Jinak jdeme ke dnu my a vy s náma, starosto. Naschledanou. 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 Kurva! Helmut. No kde jsi, Oldo, prosím tě? Já už mám dávno uvařený oběd, tak to všechno vystydne. Jo, jo. Co říkáš? Jo, nic. No kde jsi byl, Oldo, můžeš mi to říct, kde jsi byl? Co je? Nic, přijdeš pozdě, ještě seš divnej. Pojďte se najíst!
Chceš s něčím pomoct, Aničko? Mami, vem když tak ty příbory. Co je dobrýho? A uvařila jsem hned špaget. Ti chce popadlej na zem, jo? Ne, prosím tě, sedni si a jes. A kde je Pavlík? Ale já nevím, kam zase zmizel. Pavle! Pavle! Tady se nedá v klidu spát. A co jsi dělal v noci? Spal, ale hned ráno se střískal s Janíčkem, jak dobytek, že mu není hamba. No, už jsem tady. No to je dost, kde seš? Ty toho neděláš, střískal. Jsme trochu pokecali ráno. Jsme potřebovali probrat tu zvoničku. No, se prober hlavně ty, podívej se, jak vypadáš. A to jsi slíbil, že veš maminku odpoledne do Královy na nákupy. To, že jsem slíbil. No jistě. Jsem byl asi v komatu, ne? Tak, dobrou chuť a jeste. To jsou ty výborný špagety ze země, jo? Prosím tě, ještě ty začínej. Co jsi vysledoval tím dalekohledem, tati? Nic. Jo? To je úspěšná mise. Co máte s tím dalekohledem? Ale nic. Pavle, nemlaskej. Já nemlaskám. Neříkej, že nemlaskáš, když tě slyším, že mlaskáš. Máte pivo? Jo, dědo, já ti pro něj dojdu. Kdo mi tam odveze do těch Královic? A tak můžeš jít s dědou, ne? Tady ho máš, dědo. No, děkuju. Tak mlaská Filip. Já taky nemlaskám. Pepo, slyšíš ho, že mlaská? No, nevím, se mlaská. Tak vidíš, mlaskáš. Tak to už je ale fakt mocné, to snad nemyslíte vážně. Vypadně od stolu. Proč? Protože jsem to řekl, furt se teď s tebou bude někdo vybavovat. Řekl se, že mlaskáš, tak mlaskáš. Si fakt už volete prdel. A vrať se, až se ho naučíš mlaskat. No, přišel vám dopis z televize. A kdy? Dneska, když jsem vybíral poštu. To nám táto asi píšou, jak jsme byli na té modní přelice v té Praze, kdy to budou dávat v televizi. Tak to musím říct Mirce Janíčkovi, aby se dívala. A Boženě! Iveto! Iveto! Co je? Pojď si sednout. Hráš se. Co? Z hlavnou se vezmete. Co nejdřív? Marcele, co se stalo? Co ti zase hráblo? Nehráblo mi, ale asi mi brzo hrábne. Prosím mu to, přenalož, předlumož, zkrátka se vemete, hotovo. Ale proč? Co se děje? Ježišmarja, teď není čas na to ti to vysvětlovat. Aha, moje líbe, Helmut, komhýr, bude svatba, jak se to řekne německy, Bierfest, já? Jak to jako představuješ? Nemá tady trvalý bydliště, nemá český občanství. Prosím tě, na takovýhle krámoviny, jako je svatba, tohle nepotřebuješ. Prostě ti přinesu seznam dokladů, který od vás budu chtít a tím to končí, jasný? Teď já nemám ani šaty. Když už tak si vem ještě, co jsi měla na taneční. Hlavně mi to nekomplikuj. Ahoj. Co bude dnes k obědu? Ty se mnou nemluvíš? A promiň, no. My jsme se s Pepou tak jak zapovídali o ty zvoničce. Je o zvoničce. No, ono to vlastně už je a tak jsme to tak nějak trošku pozapíjeli. Aha, pozabíjeli. Se zlobíš, viď? Podívej se, Oldo. Mně nevadí, že nelžeš. Mně vadí, že si usnul na botníku. No. Tak to je pořádný průser. Marku, tohle je průšvih, chápeš to? Co asi mám dělat teď?
No, Marceli, tohle je pořád dokola. Já jsem ti to říkal, vždycky jsem tě varoval. Chovej se slušně, jednej normálně. Prosíte ti do prkínka s těma kecama furt, já jsem ti to říkal. Teď se vám to všem kecá, že jo? No. Jo, jenomže ty jsi hlava. Ty si myslíš, že jsi nejchytřejší v obci, ale koukni se tady kolem sebe. Kdo tě tady má rád? Co kecáš ty? Já mám na Facebooku 157 přátel, kolik máš ty? Marku, poraď sakra. Kdy mám asi ty prachy ze dne na den vzít, co? Co pak radu? No, teď zrovna je, no. Ale uklidni se, napijeme si. No tak nic tam. Marku. Ty víš, že já jsem nikdy nic špatného nikdy nikomu neudělal. Marku. Že jsem chtěl vždycky jenom dobro. Pro sebe teda, no. Co pak je něco špatně na tom vzít úplatek? Řekni. Víš, co ještě sami nabízí? I to bych byl vůlný, kdybych se ho nevzal. Já až ten kapes. Já jsem takovej vůl. Tak řekni něco. Pane starosto, volám vám... Pardon, já nerada. Přátelé, je to tu. Dovolte nám, abychom vám převedli naši práci. Strávili jsme nad tím několik hodin a nocí. A flašek. Ale no tak. Ale výsledek se dostavil, ne? Tohle je nová obecní zvonička. Cože to jako má bej? To jsem dělal, nevím, táta asi nemá co dělat. Tak, co na to říkáte? No, to právě nevím. No, ale jako dobrý, no. A to je ze dřeva, jo? Ne, dědo, dělali to ze sádro kartonu. No, tak kdo si zazvoní jako první? No tak, nehlaste se všichni. Dobře, Filipe, pojď zvonit. Já, proč pa já? Protože jsem to řekl. A proč nejde tady brácha? Jen si to užij, já ti to hrozně rád přenechám. Počkej, jako já nepotřebuji zvonit. Tak já klidně zazvoním. Ne, vy lásky zůstaňte, kde jste. Kde jsi? Filipe, řekl jsem, že zazvoníš, tak zazvoň. Ty vole, fakt jak otrok, zhasni, přines, podej, zazvoň. Takže pozor, tohle je nová zvonička. Co děláš? Já? Proč za to takhle tam? No, ale jsi nebyl, pojď se zase krát, kolik práce je to dělo? No, ty se A Amorek byl na sračky. No podívej se, jak se tomu směje, jako blbá! To jsem přesně věděla. Puste k tomu našeho Pepu a je to vyřízený. Mami, prosím tě, pojďme radši domů. Jo, Mirko, a přijďte večer, budeme v té televizi. Jo, my se u vás objevíme. Spadlo ti to? Asi vítr, ne? Ty mi taky můžeš políbit. No, tak sorry, brácha. Viděl jsi? Koho myslíš? O koho asi? Se smála jako po minuta. To zas byla hora na její mlej. Jo, myslíš Marie? To je neštěstí, co? To by mě z ní šlehlo, ty vole! Hele, přiděláme to tam zpátky. Nic nikomu ukazovat nebudeme a postavíme to rovnou k cestě. Jo, máš pivo. Jo, tady. To je hrozný. Jo, dík. Víš, jaký je rozdíl mezi supem a tchýní? Ne, jaký? Že sup počká, až chcípneš. Za chvíli to začne. A o co vlastně jde? Ale vyhráli jsme nějakou soutěž, módní přehlídku až v Praze. A on to pořádal nějaký ten Lafata, nebo jak se jmenuje. Myslíš Osmány Lafita? No, takový ten plešatej. No, a je teplej. Ježíš Maria, teplej! Ty nevíš, Filipku, co se mně zdálo? Jak děda byl v posteli s tím? Vím, babi, vím, dobrý. Už jsme to všichni slyšeli asi 10krát. Včera jsem z toho byla hotová. Dnes jsem z toho hotová. Pozítří z toho budu hotová. Filipe!
Filipe, Hrkut, kde jde? No, co je? Neslyšíš, že tě volám? Pojď nám pomoct. Kam? Neptej se, Hrkut, a pojď nám pomoct. Co jdou dělat, teď skoro potně. Že se na to nevykašlal. Nech je. To nemá cenu. Snad nejdou stavět tu zvoničku. No, to víš, že jdou. Podrž to tady. Kde? Tady. Počkej, jak vám dá, jako dá ty ruce, nebo? Ruce si chcem třeba do prdele, ale tady to podrž. No dobrý, dobrý, tak už to držím. No. Dáte si ještě někdo něco, než to začne? Ne, děkuju, jenom už seď. No já musím ještě na záchod. Už vlez ten Pavel z toho záchodu? Ještě tu nebyl. Pavle, už jsi? Ne. Prosím, co tam děláš? Já jsem tady našel 100 plus 1. No to je dobrý, bol si tam čte časopis. Dělej, prosím tě. A došel ten, majzel papír. A je na okně, dělej. Už to začíná. No, už to začíná. No, to bylo full keců. A stojí to. Pojďte, pojďte, už to začíná. To ostuda, no pojďte ho těž. No ale budeš kamaráde televizní hvězda. No to jo, na to se no, těším. Prosím vás, jděte už. Už je volno. A už se mi přestalo chtít, a děj, už to začíná. Bohužel, co je správně. To, co viděli jste dneska, to jsou trendy, co je teď, tento rok se to nosí a bude se to nosit i příští rok, protože ta moda se tvoří na dva rok za sebou. Byli jsme poprvé v životě, takže bylo to pěkný, ale ne na naši postavu, nebo na moji respektivě. Vadilo mi, že ty holky se neusmály, ženu má zdobit úsměv a ty tam chodili úplně kamení. No. Jsem rád, že jste to vyhráli, tak těším. Bylo to hezký, ale ne na můj postavu. No, ale... Zážitek na celý život, to jsem jako nečekala. Jak na vás Osmany působí? No, jako byl jsem překvapený. Vypadá to, že to je docela normální člověk, jako jo, normálně jako příjemný. Velice příjemně to na mě působilo. No, to jsme tam vypadali. Ale dobrý, teď to bylo dobrý. Ježišmarja, co řeknou lidi? Teď to je hrozný, teď já jsem tam vypadala aspoň o 100 kilo těžší. Prosím tě, klid, to bylo v pohodě. To bych ráda na vlastní oči viděla tu přehlídku. Ale mami o nic si nepřišla, prosím tě, to bylo samý hofofoko, samý zvýžený malíček. No já bych to nevyměnila ani za pytel Jánošíku. Zlatá naše vesnice. Co ta zvonička? Jo, už stojí. Se podívej z okna. A už teď uvidím prdlajs. Je tam tma. To si počkej na ráno. Ale přituhuje tam teda. Byla docela zima, když jsme to stavili. No a že právě tobě to vadí. Co jako? No ta zima. Ty, který spí celou noc při otevřeným okně, já se tam klepu jako blba a on si klidně chrní. Člověk má mít čistý vzduch na spaní. No jo, já ti něco řeknu o čistém vzduchu. Jdu ráno po tobě na záchod. Prosím tě, co to sem pleteš? A řekni, že ne,
V ložnici máme zimu, že já se divím, že tě tam vůbec někdy najdu. No tata keca, to snad není pravda. Prosím tě, to já se vůbec divím, že mu tam někdy hledáš. Přátelé, já jdu spát, nemusím vědět všechno. Jo, my už taky budem. Pravda. No, a ráno se podívejte na tu zvoničku. To víš, že se podíváme, Pepo. Kvůli tomu si i přistanu. Jo, Oldo, a zítra budeme poprvé zvonit. Ráno, v poledne, večer, ať si lidi na to zvyknou. Každý ráno, jo. Neboj se, jenom dokud se tátoj bude chtít stávat. Jo, my fakt nejsme normální. Kde jsi to? Jdi to, hajzlo debile! Vždyť je to starý vůl! Kde se na to nevyseneš, Josef? Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, maminko. Prosím tě, jdi se vyčistit zuby, robitku. Jak se vám stávalo? Skvěle. Až na to, že nás všechny v sedu probudila ta tvoje zvonička, to bylo super. To je všechno otázka zvyku. To nebude dlouho trvat. Správně. Až tě u ty zvoničky někdo zastřelí. Tak jsme dneska zvonili. No já si myslím, že je dobrý. Ale asi jsme pár lidí zbudili. Ty už zase se mnou nemluvíš nebo co? Dobré ráno. Říkal jsi něco? Tak pánové, tady to mám, Klatovy, Tábor, Olomouc, Chrudim, Žihle, Kazmějov. Takhle bych mohl pokračovat dál a dál. Pánové, co pak mi k tomu řeknete? No nekoukejte tak, že se vás to netýká, pánové. Upřímně řečeno, já už jsem prožil ledacos, ale tohle, to jsem ještě neviděl. Pane ministře, já opravdu nevím, jak se to mohlo stát. Jo, tak vy nevíte. No, podívejte se. Já jsem to jen tak zběžně proběhnul. Víte, kolik mě tady chybí? 27 milionů. 27. No nedělejte, že to nevíte, 27 milionů, pánové. Kdyby to byla půlka, takhle na tím mám rukou. Ale 27 milionů je 27 milionů, chlapi. Vždyť za ty prachy nikdo do té země nekopnul ani motičkou. No to jste teda velkorysí. No podívejte se, pánové, já jsem pořád ještě v klidu. Já jsem ochoten přistoupit na takovou malou dohodičku. Vám se podaří do týdne vrátit alespoň třetinu. No jestli ne, no tak se s námi budu muset rozloučit. Pánové, a to ve velkém stylu. V Plzni na Borech je pořád ještě místa dost. No já to musím vědět, já tam byl. No ale pane... Pane postavili, vy k tomu ještě chcete něco říci? Ne. No tak s Bohem, pánové, nashledanou. Už.
terénem. Debile. Já, že jsem debil? A kdo nás do toho namočil? To bylo pořád, to bude v klidu. Půjdeme se starostama na třetiny. A teď co? Máme hovno. Všichni už mají auta i domy. Kde mi teď seženem 9 mega? To nevím, ale jako můžu za to, že byly předčasné volby. Ty vole, to netušil nikdo, nikdo. Rozumíš, já jsem plánoval, že tohle dobu už budeme úplně někde jinde. Já ti řeknu, kde budeme. Já se tam teď vrátím k němu, všechno mu řeknu. Stůj, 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 neblbni, neblbni. Máme týden nebo kolik říkal. Já to seženem, ty vole, máš tam nějakou hrdost, ne? A tak když se přiznáme, to je polehčující okolnost. Pojď. Já si kdybychom kradli poprvý, ty vole. Kolik je hodin? Kolik je hodin? Kolik je hodin? Začnu ty 12. Tak to vypni a jdi si připravit. A kam bych chodila? Já tady vařím. Připálí se mi to. Tak to vypni a jdi zvonit. Je 12. Musíš si to vyzkoušet. Co pak jsem padla na hlavu? Že se to tady připálí a vařím v oběd. A když jsi si to vymyslel, tak si jdi zvonit sám. Přece jsme se domluvili, že se budeme střídat. Ráno jsem zvonil já, teď je to na tobě. Já jsem se na ničem nedomlouvala, ty jsi mě postavil před hotovou věc. Tu je takový problém jít zazvonit. Mně to je jedno. Si jste třeba odpoledne ve 2 hodiny. Teď půjdu zazvonit na nějaký zvonec a jako ta stará kráva ti u toho ještě zabučím. No vidíš, se mi to líbí. Co děláš? Představ si, že zvoním. Jsi zbláznila, ne? Ještě máš půl minuty. Se posa. Deset. Pět. Tři. Dva. Jedna. Můžeš. Co je? Můžete si vlastně ojet přestat. A proč bych jako měla, Iveta? Toto nestačilo ráno, mně se z toho hejbe plot. Cože se ti hejbe? Plot. No tak pardon, no. Tak co, dobrý, ne? Ale prosím tě. Kdy ti to šlo? Byla jsi dobrá. A přiče si tam jdi sám, abych nemusela poslouchat ty blbý řeči. Co je zase za problém? Ale vlítla na mě ta Iveta, že prej se jí z toho hejbá plot. Tak já nevím, jak mají ty plenky udělaný, že se jim to těma decibelama celý začalo hejbat. Cože? Já nevím, Pepo, jak jsem nakoupila, tak prodávám. A mně to je úplně jedno, já se o to starat nebudu. Jsi si to vymyslel, tak si tam choď zvonit sám. Netrénujte mi takovou blbost. To si na to večer teda počkám. Co dělá? Kdo? Helmut. Před chvilkou přijel, vyřizoval si ty doklady. No super, takže odjíždíme na úřad, jo? Proč? Začínáme organizovat všechno na matrice, zítra vás můžu klidně oddat. Co ti zase odpovědně, Marceli? Kdyby to sakra není čas, já nevím, na co pořád čekáš. Čas jsou peníze. Myslíš ty taky na něco jiného? Podívej se, vločičko. Chcete tu bydlet? Chcete. Máš se tady jako prase v žitě? Máš. Byla bys ráda, aby to takhle bylo ideál? Byla. Tak začni spolupracovat, protože já mám nůž na krku. A taky to může dopadnout hodně blbě. Co jsi pravil? Nic. Marceli, co se stalo? Neptej se, to je na díl. A kam spěcháš? Já ti to nikdy vysvětlím, já to dělám všechno pro vaše dobro. Jo, a zítra se vemete a hotovo. A zítra se mají brát, Aničko? Já se zblázním, čeho my se tady ještě dočkáme? No říkali vždycky v krámu, že je to hrozně tajná svatba, že o tom nikdo neví. A kdy to máj? Zítra od jední. No to se hlavně nesmí dovědět náš Pavel. Já nevím, proč nás ty lidi si furt berou do huby. Ale co jste slyšeli o tom, že se prej zítra Iveta vdává? Co se ti stalo? A tady s Božkou mluvím a zaskočilo mě. Jsem slyšel, že se ta kráva zítra vdává. No, cvakni si. Já nechci. Ale já vám potřebuji něco říct. Tati, už to víme. A to není možný. Já tomu taky nemůžu věřit. Ucpal se hajzl.
Zavři. Co dáš? Doufám, pane starosto, že vám takové varování stačilo. Snad už teď budete vědět, co máte dělat. Tak si to pojď zkusit. Je 6 hodin, já si jdu hlídat ten plot. Budeme vypadat jako dva magoři. Já už jsem se sebe krávu udělala, mě už to neublíží. Si dělej, co potřebuješ. Já si odzvoním svých 6 a bude. To mi nebudeš věřit. Jsem v poledne zvonila a vystartovala na mě ta nádhera od naproti. Že prý se jí hejbe plot, tak jsem se byla dívat, co ten náš, a on drží. Tak já nevím, co oni s tím mají, asi to mají blbě udělaný. To je divný, to slyším poprvý. Ale já už si ničemu nedivím, vždyť ona je blbá jak štafle a o mě si lidi musí myslet, že jsem úplně pitomá. Tak co? Ale nic, prosím tě. A co je pravdy na tom, že se ta Iveta vdává? No prej zítra. Starosta prej k tomu dohnal. Čert ví, co v tom bude. Ty už jsi doma? Jo. Co se ti stalo? Ale nic. Ty jsi sporval. Ale dej mi pokoj furt. Tak co je ti? Ježišmarja, upad jsem na úřadě na schodech a prašil jsem se o zábradlí. Stačí? Ty jsi fakt pošuk. A je ti něco? Ale není mi nic. Hlavně se starej o sebe, aby to zítra dobře dopadlo. Tak příště chcípni, kreténe. Můžu? Já. To jsme dopadli, co? Je to kravka. Ty jsi na mě furt naštvaný. Já nevím, asi není proč. Vyžral jsi z toho sám taky dost. Jo, to jo, no. Ale sorry, že jsem na tebe byl hnusnej. Já, brácho. Takže v pohodě. Já. Dík. Hele, přemýšlel jsi někdy o tom, co bys dělal, kdyby to bylo tvoje? Co? No, to dítě. Já tomu nevěřím. Bůh ví, s kým vším se tam v tom Německu kurvila. No, tak ale jistý si nejseš, ne? To nejsi nikdy. V ničem. To máš taky pravdu. Závidím ti. Prosím tě, a co? Každý z tady o mě akorát otírá boty. Ale tak studuješ, bydlíš, naši tě živí, za rok matura. Podívej se na mě, posral jsem, co jsem mohl. Práci nemám, dítě se sousedkou. Holka v čudu. Tak se vrať sem. Budeš bydlet s náma. Najdeš si práci někde v okolí a všechno bude jako dřív. To bych udělat nemohl. Proč? Hrdost by mi to nedovolila. Ty jsi vůle jaká hrdost. Jo, jednou to pochopíš. Musím se starat sám? To bude dobrý. Musí. No nic, ještě se projdu po vsi. Dík, brácho. Co to zase dneska přišlo? Ale nějaký letáky, já nevím, co tam všechno je. Elektrika, s tím skočím zítra na poštu. Telefon. Tvůj telefon, Andulo. No a co? Ty děláš, jako kdyby mi přišel poprvé účet za telefon. No ale ta částka. Jsi normální? Kam jsi volala? A kolik to děláš, že jsi jak vyšinutej? 1300? Ti přeskočilo, ne?
Mě přeskočilo, jo? Teď já jsem volala akorát do Německa s Pavlem dvakrát. A to ještě po víkendu, kdy to mám za půlku. A to ty už si zapomněl. Co jsi dělal minulý měsíc, když jsi přišel ve 2 hodiny v noci na metery z hospody? No to mi teda řekni, co jsem dělal. To mi teda řekni. No to ti teda řeknu. Napřed si přišel a začal si hledat pivo v koupelně. A když ho nemohl najít, tak si mi sebral telefon a šel si volat do televize ty věštkyni, co tam v noci věští, aby ti vyvěštila z koule, kde jsou klíče od lednice. To jsem dělal, jo? Jo. A hádal se se mnou, že ten telefon je ovladač, s kterým se ohřívá bazén a bylo ti úplně jedno, že my stejně žádný bazén nemáme. Hmm. Rodina Komorousova. Posílá Božena. Božena? No, Božena. A proč nám posílá dopis? No já vím. Teď tady dneska byla na kafi. Tento dopis už dvakrát oběhl země kouli. Co to je za blbost? Opiš tento dopis 15krát a pošil ho svým nejbližším přátelům. Jsi zblázněla, ne? A co to je za nesmysl? Pokud pošleš dopisy do 2 dnů, nemine tě obrovské štěstí. Když to neuděláš, něco se ti během chvíle stane. No to se jí něco určitě stane, když to sem ještě jednou pošle. A štěstí to rozhodně nebude. No jo, znáš Božku. No. Tam má taky vyhrabáno. Já to je budu dopisovat nějaký dopisy. A že to řešíš, Pepo? Ale dobrou noc. Dobrou. Andulo? No. Bude něco? Tak ale dělej rychle. Chce se mi spát. Co děláš? Co? Big Brother Komorous. Dobré ráno. No dobrý. Zrávej. Kde? To v dalekohled. Ale nic. Na to, že jí zdrávají, tak si se u toho málem cvrknu. No, na to jsem čekal, až ty ho budeš poučovat. Vůbec. Ty si poslej. To snad ne. To není pravda. Co tam zase vyvádíš? Já se nevěřím vlastně očím. Co se stalo? Dej mi panáka. Prosím tě, Jan, co se děje? Přišla jsem o něco? Dej mi panáka, říkám. Já jsem ti to říkala, Aničko, že si ho nemáš brát. Požrali hned po ránu, že se nestydí. Pepo, a co ti zase je? Tomu bys si nevěřila. Václave, mně už došla trpělivost. No ne, mně se to tady hromadí.
Já už nevím, co s tím, ale tady si každý nakrát. Každý. No a co já? A teď tam mě už nic nezbylo. Ty dva náměstci, co jsi mi sem poslal, já ti řeknu upřímně, to jsou pěkný hovada. No tak samozřejmě, že kradou. Ale kdyby nekradli aspoň tak o Katě. Já nedík na to by přišel snad i student prvního ročníku účetnictví. Ano, tak. Neměj strach, no tak. Já to, Václave, já to zařídím. No spolehni se, já to vyřídím s nima, no. Díky. Jo. A pozdrav. Já. Je, ahoj, Pavli, to jsi ty. Ne, já dneska to na večeři nestihnu domů, ne, nezlob se. No hromadí se mi to tady, hromadí, no to víš, no, je to, ježiš, to bude dlouhá porada dneska. Já vím, ano, až půjdu domů a ve večerce koupím půlku chleba a máslíčko jedno, já vím. Tak jo, tak, pa. Pane ministře. Jirenko, to pak mi to nesete. To bude asi příprava na balu hromadu, co? No to si děláš srandu, Pepo. Ty vole, kdybych to neviděl na vlastní oči, tak bych tomu taky nevěřil. No ale to je fakt dost silný kafe. No to mi povídej. V téhle rodině jsou snad falešní úplně všichni. Z toho kouká pořádný puse. No, to si taky myslím. A já vím, co udělám. A já to taky udělám. Pojď ty vole. Do svých rukou berete váš další společný osud a zakládáte si svůj vlastní domov. Budete-li jeden druhému pomáhat a vzájemně si vycházet vstříc, prožijete spolu mnoho krásných dnů, měsíců i let. I smutné chvíle budete snášet snadněji a trpělivěji. Jako manželé budete mít stejná práva, ale i povinnosti. A nyní vás žádám o vyslovení souhlasu s uzavřením manželství. Prosím všechny přítomné, aby povstali. Ani tady nikdo není. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem, panem Helmutem Fischerem. Ano. Děkuji. A táži se. Je to německy? Na druhé stránce. Ich frage Sie, Herr Bräutigam, ob Sie freiwillig in die Ehe mit der vorliegenden Braut... Tady jsou! Co se děje? Teď něco uvidíte! Proč se nedělej něco? Teď se všichni dívejte, co udělal! Tenhle ten vůl balamutí celou ves a přivádí na mizinu a došlo to tak daleko, že do toho zatáhnul svoji sestru, potažmo naši rodinu, protože se náš Pavel do ní zbrknul. A tahle slečinka si hraje teď na těhotno. Já vás zavolám policii! Držovu! A já vám teď to údajné dítě ukážu. Mami... To je parádička! To je rodinka! Pastistas! Já si z prdeli, ty králo! Budeme pokračovat. Vy taky vlezte na hrd! Das ist mein Kind. To čumíš, co? Scheiße! Všechno si to spackala, Helmut včuru, prachy včuru a já? To je konečná princezno! Se ještě vyřídíme tohle. A vám teda hrozně děkuju. Rádo se stalo. To, já jsem tě vůbec nepoznávala. Ale... No ne, fakt, Pepo. Všechna skromnost stranou, to si fakt udělal bravurně. A přitom stačilo tak málo. Párkrát se podívat tím dalekohledem. Já jsem ráda, že to takhle dopadlo. Už bylo na čase, aby někdo utnul ti pec. Musím uznat, Pepo, že tak, jak tě nemám ráda, musím ti říct, že... Co to bylo? Zvonička! A co je s ní? Spadla. Cože? Ani se neptejte kam, tati na vaše auto. No to snad ne! Jak se to mohlo stát?
A co jste mi to chtěla říct, maminko? Že jsi pořád stejný hovado! She's high with her head in the clouds.